Takže dámy a pánové, já vás vítám našeho dalšího videa ze hry Fish Out. Dneska v tomto díle se podíváme specializovaně přímo jako na pláž takovou, protože na pláži se dá dělat docela dost věcí. Začneme u mušlí. Já, když jsem byl ten menší level, tak jsem třeba nevěděl, kde se hnat mušle, tak jsem se ptal různě. Lidi vám to i řeknou, ale když si budete dívat nějaký začátečníci, tak mušle se sbírají specializovaně jenom na pláži, nikdy jinde je neseženete. A vlastně teď vidíte, že tady moře vyplavuje mušly, nebaří, sakra, vlastně moře vyplavuje mušly jenom jednou za čas. Jo, třeba ne jednou za čas, ale prostě jako vyplavuje je, ale v nějakých intervalech. Já teda nějak to neřeším, ale prostě když vidíte mušly, tak je nás teda docela dost. Vlastně tak když ji seberete, tady se nám zrovna jedna objevila, a když takhle k ní přijdu a vstoupnu na ní, tak vlastně se mi sebere ta mušle. Co se s mušlema dá dělat? Buď tě máte na úkol, anebo si dají vyměnit v Cool Mountain u takový paní, když jdete nahoru. Nevím, jak se jmenuje, ale když vlastně půjdete v Cool Mountain od 10. levelu, tak když půjdete nahoru takhle, tak vlastně v takový chatrči tam je taková paní, která vám za 50 mušlí vymění 10 ryb. Vlastně, já bych řekl, že přes ty mušle je to takový výhodnější, nestojí vás to skoro nic, akorát čas, kdy ty mušle sbíráte, a nebo se mušle dají taky vyměnit. Vlastně když si s někým dáte obchod, když se s někým domluvíte za nějaký počet mušlí, dám plácnu 100 mušlí, 200 měny, což je docela málo, ale tak jako takhle, že byste třeba vyměňovali jedna ku jedný, takže to se dá taky. Jinak, to je teďka, počkejte, jsem nahodil prut, to jsem vůbec nechtěl, síla zvyku, tak, dobrý. Co se dá na pláži jinak? Na pláži já teda, i když jsem teď 37. level, tak na pláži expim, nebo prostě dělám se level na pláži pořád, protože na obyčejný bambusový prut a na chleba tady chytíte jakoukoliv rybu. Jo, tady chytíte na bambusový prut, no jakoukoliv. Přívězičkovou rybu chytíte na bambusový prut, jo, což se mi zdá docela dobrý, když chytíte na obyčejný chleba a bambusách, což je úplně zdarma, chytíte přívězičkovou rybu, což se mi zdá docela dobrý. Teď se posuneme, teda, i to bylo, takže mušle. Mušle máme jako takové, máme vyřešený, kde se sbírají. Nejlepší teda, kde sbírat mušle je na serverech, kde je prd lidí, jo, kde prostě málo lidí, nebo málo lidí na pláži, tak tam se ty mušle dají sbírat úplně nejlíp. Dále, kdybychom se přesunuli, přesuneme se k pláži jako takové, přesuneme se nejdřív k Mitchovi, což je vlastně jakoby takovej pán s knírkem a boxerkama. Takový plavec s křížkem na hrudi, řekněme tomu na hrudi, no, má to trošku níž. A tady, když k němu jdeme, k Mitchovi, tak on vlastně každý den vám řekne, co v ten den bere. Dneska můžete ujistit, že Murena Jávska tady plave a na rybu. Takže Mitch vám dává vlastně takový rady, co bere zrovna na pláži a na co to chytíte. Není, jakoby můj, schytáte samozřejmě i jiné ryby, ale ta Murena Jávska je spíš taková speciálnější ryba, ale třeba bere jenom v určitých dnech nebo měsících. Myslím, že bere jenom v červenci nebo nějak tak, ale on vám prostě řekne, že tady plave, jo. Já prostě lovím na chleba a mě to stačí, je to každýho věc. Dále to bychom se přesunuli k fish marketu a vlastně ceny a takhle. Fish market je dneska teda zavřený, takže vám to nemůžu říct, ale vlastně když načítáte hru, tak byste tam měli, tak tam někdy máte třeba, pokud jste strateg, tak prodávejte u toho vlevo, vlastně u toho countera 1, kde vlastně jakoby si můžete vybrat, jakou rybu prodáte a kolik ty ryby prodáte. Což bych řekl, že je výhodnější, protože každý den je u ryb jiná cena. Vlastně když se kouknete do tabulky fishoryby.cz, kterou budete mít v popisku videa, tak tam vlastně vidíte takovou kolonku ceny a vnímáte vlastně jakoby, že každý den se vlastně ty ryby prodávají za jinou cenu. Proto třeba když jeden den je nějaká ryba za 20, a její maximální cena je 40, tak si počkám spíš do druhého dne, jestli nebude za vyšší cenu. A nebo takhle čekám, dokud nebude za vyšší cenu. Dál bychom se přesunuli, to je takový kratší video, tak se přesuneme spíše k molu, jako k molu, kde vlastně z mola můžete lovit různé ryby. Jo, vlastně jakoby některé ryby se jde ulovit třeba přímo z mola. Teď si nevzpomenu, jaký, když mi dáte minutku, tak já se kouknu. Takže rovnou jsem se přesunul na tu fishoryby.cz, tady ty tabulky, to jsem ukazoval, myslím, že v prvním videu. A tady vidíte, že vlastně jakoby čtverzubec, což je jedničková ryba, se dá chytit pouze v červenci a v srpnu, ale pouze z mola. Pak kanic bělopruhý pouze z mola a jenom v listopadu.
A ta muréna jáska, měl jsem pravdu, že se uloví jenom někdy. Je to taky ta muréna, pouze z mola, uloví se na rybu a 20 od 11 do 6 hodin bere, jo. Takže ty časy jsou fakt náhodný, třeba pilounu, mnohozubí, pětihvězdičková ryba a taky pouze z mola, jo. Takže to je vážně, každá ryba se dá, no každá, některá ryba se dá chytit pouze v nějaký den nebo čas a pouze z něčeho, třeba když tedy Rio Tropical, ne, Cool Mountain vidíte pouze z raftu, takže ono to má ještě svý nějaký ty mouchy. K ryu se ještě dostaneme, teď se přesuneme spíš na ty fishové ryby, takhle udělám blip, tak a jsme tady. Co bychom se dál přesunul je asi k Damianovi, což je tej ten pán, který vlastně vám řekne, myslím, že jednou za 24 hodin, když na něj takhle najedete a čau smete, hledáš dobré místo a já dám ano, tak když teďko nebudu nic dělat, tak vlastně ten můj pandělák přiběhne k místu, kde podle něho vlastně jakoby berou ryby. Tedy už můžete vidět na obrazovce, že takový bílé, blikající, svítící čtvereček vám vlastně ukazuje, kde ty ryby berou, stejně jako u radarů, ty vám taky ukážou jenom místa, kde různě ty ryby berou. My teda tady zkusíme nahodit a budeme mít vyšší šanci, nebo vidíte, hele. Chleba, bambusový prut, havíš 67 zkušeností, to nikdy neseženete. Kdybyste chtěli, no jinde možná jo, ale na bambusový prut přímo. To je vážně jenom tady na pláži, což se mi zdá docela dobrý. Jinak, kde chytat? To se dostáváme k dalšímu bodíku, který tady mám. To je, kde chytat? Buď budete chytat vlastně jakoby, nebo buď můžete chytat tam vlastně, kde vám řekne právě ten Damián, a to je právě v těch bílých políčkách, nebo už jsem ukazoval, myslím, že v předešlém videu, ale ukážu to znovu, kde ty ryby nejlépe berou. Nejlépe berou vlastně tady z mola, když půjdete sem k té paní, jak teď on tady je, tak já většinou házím před sebe do těch míst vlastně, jakoby kde. Před sebe a vlastně u toho mostu, vlastně pod mostem. Tam bych řekl, že se loví nejlíp, když teď on koukám nic nebere. Zkusím takhle k mostu hodit jen tak jako na oko. A schválně se nám něco zabere. Tak ber. Ber, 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 ber. Jo, vidíte, a zabrala. Takže ono, každý má třeba jinde, že se mu loví jinde líp, ale mně se to nejlíp loví. Vždycky přijdu sem a odsaď hážu. Buď jsem takhle na okraji, je to na obou stranách stejný, se budete lovit na ty nebo na tamty, je to úplně jedno, jo. Ale já teda preferuju pravou stranu. Takže vidíte, že tady na stěnu chytám, nebo tady vepředu. Vidíte, že oni ty ryby prakticky berou skoro všude, ale já říkám, kde mě se loví nejlíp, nejlépe. A kde já chytám ty dvojhvězdičkové, třívězdičkové ryby. Jako ne pokaží samozřejmě, když chytím sardinku, jo, nebo nějakého toho chrochtala, ale to je jedno. To by bylo asi teda pro tento díl všechno, ukázal vlastně, řekl jsem vám tady o mušlích, pro ty začátky spíš, pro ty začátečníky máme zprávu. Tady přijmout, to je úplně jedno. Ukázal jsem vám, kde sbírám ryby, kde se vyplatí vlastně jako sbírám ryby, ty varo. Kde sbírám mušle, kde se vyplatí sbírat mušle. V Cool Mountain můžete vyměnit teda 50 mušlí za 10 ryb, za 10 ryb. Jinak mušle mají různé tvary, ale to poznáte prostě najednou. Nikde nic, a jenom se tam objeví mušle, jo. To poznáte prostě. To se nedá přehlídnout, víte, no. To, že zmizela, když ona se ani nepohnula. To se mi taky někdy stává, no. Každopádně, Miče, už jsem vás seznámil s Mičem, s Fish Marketem, s cenama, že jsou každý den jiný ceny. S Molem, pak bych vás mohl ještě s Fishboxem, Fishbox ten tady padá docela. No, abych řekl, že nejčastěji spadá na pláži ten Fishbox, on padá samozřejmě i jakoby na jiných mapách. A když půjdete na český server, tak tam každou chvíli vidíte Fishbox přistál v Piranha Beach, Fishbox našel ten a ten, jo, takže to je docela často vlastně, jakoby ono nejenom na českém serveru, ale na ostatních serverech, ale na českém serveru, že tolik lidí možná padá často, nevím, nevím, já jsem si to nějak nečet. Jinak Damiana už tady mého kamaráda znáte, teď když na něj kliknu, tak pozoruje hladinu, nádherná, že jo, vidíte, teď už mi neporadí. Půjdu až za 24 hodin, až zítra v tuhle dobu. Kde chytat, už jsem vám ukázal a teda to by bylo asi k tomu kratšímu videjku vše, nevím, kolik mám minut zrovna. Jinak, co se ještě k tomu natáčení, jsem vlastně se rozhodl, že budu natáčet buď jedno video týdně, anebo spíš jak bude čas, nebo jak vy budete psát, co byste chtěli zrovna ten den. Jinak,
To by bylo asi tak všechno, ještě přemýšlím, co říct, asi už nic. A teda budu rád za každý like, komentář nebo odběr a u dalšího videa se zase uvidíme, takže ahoj.